jsme viděli, že to je silný soupeř. Jak jsme se na něj snažili připravit, ale ten začátek byl takový až pomalejší rozjezd, ale myslím, že první třetinu jsme zvládli jakoby dobře. Tak naše slabost, no, druhá třetina. Povolíme a chvilku nás tam točí a najednou strachový výsledek, ale pak jsme zase takový tlačili, takže druhá třetina jsme přestáli a v kabině si řekneme, že nedostaneme gól, že už to prostě uhrajeme bez gólů a jde první line na let a dostane góla. No. Tak nás to zase srazilo trošku do kolen, ale vidíte, jakoby ta síla toho mužstva prostě je, no. Že prostě, když dostaneme góla, tak tam nenadáváme nic, pozbudíme se a dohrajeme to, že ještě s parádním koncem 5-1, takže je to paráda, no. To trestní střelení, to bylo hodně důležitý, že myslím, že to bylo za stavu 2-0, takže by to bylo na 2-1 na kontaktní gól vlastně. I pro mě, pro mou psychiku by to bylo hodně zlomový, vlastně, když dostanete góla z trestního střílení, tak to není nic příjemného, že jo. A mě tohle teda hodně pomohlo, a nevím, jestli to bylo vidět, ale nakoplo mě to hodně a pak jsem si to začal strašně užívat, ten zápas. Lidi byli fantastický a super. 30 vteřin a dostat gól na 4-1, nic příjemného, že my tohle umíme. Za 10 minut dostat klidně 3-4 góly a je srovnáno, že jo. Takže trošku nervozita se tam k nám dostala, ale naštěstí jsme to zvládli tak, jak jsme to zvládli.